Dnes mi designérka Eva Bastlová doporučí, co potřebuji ve své nové kuchyni. A věřím, že se vám to bude líbit taky. Dobrý den. Dobrý den. Ivo, co byste mi doporučila jako první věc? Tak já bych určitě zvolila místo klasických dvířek otvíravých na panty, jak vidíte v tomto případě, o které si můžete jednoduše zranit. A vlastně to i překáží při práci. Přesně tak. A co byste doporučila? Vhodnější je varianta výklopů, jak vidíte tady. Jo, je to vlastně celou dobu otevřený, nepřekáží dvířka. Můžeme si při vaření nechat skříňku otevřenou, přehledně vyndávat věci a po vaření takhle zavřít. Ty jo, to je paráda. Tak další možností řešení rohu tímto způsobem, kdy máme ty uložené předměty krásně před sebou. No a pokud často používáte potravinovou folii, určitě se vám bude líbit tato pomůcka. To se mi bude hodit ráno při balení svačiny. Přesně tak. Jedná se o řezačku potravinové folie, kdy stačí takhle jednoduchý pohyb a máte hotovo. A další, co bych určitě doporučila, je potravinová skříň, kde jsou místo polic výsuvy. A všechny ty potraviny máte krásně přehledně před sebou. No, vidím vlastně i dozadu, což v policích nevidím. Přesně tak. A ten přístup je ze všech tří strán. Ivo, jaký máte pro mě poslední tip? Já bych vám chtěla ještě ukázat dřezovou skřínku. Protože tady ta část bývá často zaslepená, což je celkem škoda. V tomto případě zde máme výsuv, který je v části toho dřezu vyříznutý a po stranách a zepředu máme místo na čistící prostředky. Jasně, na houbičky, na tablety, domičky. A tak dál. A to je pro hospit denní velmi praktické. Tohle byla jenom malá ukázka toho, co uvidíte v showroomu Bloom. Pokud právě teď řešíte kuchyni, přijďte se sem podívat. A další informace najdete na www.kuchynenaskoušku.cz.